Tento pořad vám přináší Elektromarket, člen sítě Euronix. Dobrý den, dnes bych vás chtěl přivítat při sledování dalšího dílu pokračování našeho magazínu Svět Elektra. V dnešním díle vás provedeme světem praček. Základní rozdělení praček je na pračky horem plněné a pračky předem plněné. Horem plněné pračky jsou především do menších prostorů, to znamená u nás do panelákových koupelen nebo prostě menších prostorů. Pokud je místa dost, je určitě lepší pračka předem plněná. Horem plněné pračky se pohybují v cenových relacích, řeknu, od nějakých 6 tisíc až do třeba 15. Záleží samozřejmě, co od té pračky čekáme. Je pravda, že nám taková pračka ušetří hodně místa, protože se k ní přistupuje zhora a má tím pádem dost kompaktní rozměry, nějakých 40 cm na 60. Musíme se dívat taky na to, kolik toho prádla pereme. Jestli jsme početnější rodina, tak je určitě lepší brát pračku, která je na více kilo prádla. Ty pračky nám dneska umožňují vyprat prakticky cokoliv. Je tam celá série speciálních programů, těch běžných, bavlna, prostě syntetika nebo i vlna, až potřeba sportovní oblečení nebo něco podobného. Nechá se u té pračky jakýkoliv takovýhle program nastavit prakticky podle potřeb vašich. Mám tady pračku za 15 000, která už patří mezi ty hodně vybavené pračky, pokryje vlastně veškeré potřeby běžných lidí, dokonce i těch neběžných. Je na 6 kg prádla, vyznačuje se hlavně snadnou držbou, kdy vlastně celá ta pračka jde, ty součásti, kam se dává prášek a vyváž a podobně. Dá se to celý rozebrat, vlastně umýt. Přístup do té pračky je taky daleko snazší. Je tady takzvaný soft opening, kdy se ty dvířka sami postupně odevřou a nepřerazí nám to prsty tak, jako u těch levnějších. S tím, že i ty dvířka zastavují nahoru, když ta pračka dopere, takže já nemusím potom celou tu váhu toho mokrýho prádla obracet, abych se vůbec do té pračky dostal. Co se týče programů, tak tady najdeme bavlnu, klasiku, syntetiku, jemný prádlo, najdeme tady speciální program třeba na džíny a kromě jiného i parní program, který nám umožní za prvý teda to prádlo po vyprání trošičku prožehlit, aby to prádlo nebylo tak zmačkaný a podobně. A je tady potom třeba vynikající funkce, to je parní osvěžení. Znáte to, když přijdete někam do restaurace, kde je hodně zakouřeno, máte na sobě nový čistý prádlo, oblečení. No a přijdete domů a smrdíte, tak to tam dáte a za 20 minut je po zápachu. Stačí to jenom vyvěsit, aby trošku vyschla ta vlhkost té páry. A vlastně v oblečení nemusí procházet celým tím procesem praní, sušení, žehlení a podobně. A je to za 20 minut vyřešené. U každého programu si můžeme nastavit jak teplotu, tak i otáčky podle našich potřeb. Nemusíme využívat nutně ty nejvyšší otáčky, 1200 i více, dělá i 1400 třeba. Pokud věšíme prádlo třeba venku na zahradě, aby ta tkanina prostě nebyla tak namáhaná, můžeme ty otáčky srazit zrovna tak tu teplotu, aby jsme uspořili jednak energii a druhak ty tkaniny. A další věc je úspora času, kterou každá lepší pračka oplývá tou funkcí. Ta pračka nám nastaví program na nějakou dobu, za kterou to bude vypraný, ale my si ten čas můžeme zkrátit podle toho, jak potřebujeme, protože ne vždycky máme čas na to být u té pračky třeba 3 hodiny, aby jsme to prádlo vyndali a třeba pověsili nebo si nějak pracovali dál, případně dali do sušičky. Můžeme si tu dobu zkrátit tady u té pračky o 2 úrovně až na hodinu 30 ze skoro 3 hodin. Je to teda na úkor energie, samozřejmě to sežere trošičku víc energie, ale máme to dřív hotový, takže můžeme se potom věnovat čemukoliv jinému. Mám tady pračku jednu z těch levnějších, má vlastně klasicky voleč programů, ty úplně nejlevnější mají většinou jenom ten a nemůžou nám do toho programu nějak zasahovat. Maximálně si tady můžu upravit teplotu a otáčky podle svých potřeb, tak jak potřebuju. S tím, že ta pračka je úplně jednoduchá, nemá vlastně žádný komfortní věci a vychytávky, tady se leze do pračky vlastně docela složitě, je to i nebezpečný, protože ty dvířka vám můžou přerazit prsty kvůli těm pružinám a systému, který ty dvířka drží. Musíte celý ten buben vlastně obracet, když to dopere, protože není tam žádný systém, který by pracoval pro vás. Celou tu váhu prádla musíte otočit.
Ani není tak úsporná, vlastně tohleto je konkrétně v kategorii A+. Dneska se vyrábí pračky A3+, které jsou daleko úspornější jak na vodu, tak na elektriku. A ty lepší pračky mají ještě certifikaci Woolmark Apparel Care, která zajišťuje to, že ta pračka je opravdu šetrná k našemu prádlu a tkaninám. Má to vlastně takovou stupnici hvězdiček, čím víc hvězdiček, tím je pračka více šetrná. Takže já bych chtěl říct několik slov o předem plněných pračkách. Předem plněné pračky jsou rozhodně robustnější, jsou dělané v různých hloubkách pračky, buď jsou okolo 40 až 45 cm, 50, 60. Samozřejmě větší pračky mají větší obsah, jsou zase v různých cenových kategoriích. Když si odmyslíme úplně to nejlevnější, co na praní můžeme mít, to jsou asi valchy, tak nejlevnější pračka, která se dá koupit, je okolo 5000 korun. Ta pračka samozřejmě má základní ovládací prvky, kde je kolečko, s kterým si zase volíme programy, druhým kolečkem si nastavíme teplotu praní a pak už je tady jenom vypínání, odstřeďování a tlačítko snadného žehlení. Žádné jiné úpravy u té pračky nejdou dělat. Samozřejmě i takováhle pračka je dělaná z levnějších materiálů. Je to poznat i třeba na váze té pračce, ta pračka má okolo 45 až 40 kilo, zatímco lepší pračky potom mají 50, 60, klidně i víc kilo. Na tom se docela dobře pozná kvalita materiálů použitých při výrobě těch praček. Další pračku, kterou tady máme v řadě, je pračka od LG. Tady na obrázku je vysvětlený systém Direct Drive motoru. Obrázek normální pračky, kdy je motor, řemen, řemenice. Ten motor se samozřejmě musí točit mnohonásobně rychleji než vlastní buben té pračky. U motoru Direct Drive, který je nasazený přímo na bubnu pračky, se motor točí stejně rychle jako ten buben. Tím pádem teda tam dochází k menším vibracím, menšímu chvění, menší hlučnosti a je mnohem delší životnost té pračky. Pračka LG vyhrála test praček a skončila na prvním místě a opravdu s nima máme velmi dobré zkušenosti. Tak a nyní se dostáváme ke značce AEG. Je to značka mnou oblíbená. Pračku AEG mám doma už asi 12 let, pračka bez jediné poruchy pere. Pračky AEG se vyznačují velkou tichostí, jsou to jedny z nejtěžších praček na trhu. Velmi jednoduché ovládání, intuitivní a pračky jsou hlavně dělané strašně robustně, je to německá kvalita. Nejlepší pračku, kterou tady máme od firmy AEG, tak je pračka, která má inventorový motor. Inventorový motor znamená, že motor nemá uhlíky. Zase ten motor má delší životnost, výrobce na něj dává 10 let záruku. A ta pračka už je zase s parním praním. Navíc zase má Woolmark kvality, symbol kvalitního praní, šetrného praní vůči prádlu. Hele, Pavle, ty, Michal má zase nějakou novou kočku, že jo? No zase novou kočku, je to nějaká šmudla špinavá. Špinavá? Michale, měl by si z ní nechat vyprat. Tak to zkusíme. Tak jdem do toho. Myslím, že to není ono, měli bychom jí dát asi do té bublinkové pračky. Je pořád špinavá, ale... Je pořád špinavá, no. Michal, hele, pojď, teď ti prostě sem, jo. Tady to pořádně vypadáme, jo. Bublinkovka hezká, to bude ono. Nemazí se s ní, sedí tam pořádně. A zavříme to. Tak. Další pračkou v pořadí, kterou tady máme, je pračka Samsung. Pračky Samsung se vyznačují praním, kterému se říká EcoBubble. Je to praní při nízkých teplotách. Pračka z enzymatických prášků je schopná vyrobit bublinky a ty bubliny jsou schopny prát prádlo i při nízkých teplotách. Jinak jako u většiny lepších praček je tady jednoduché nastavování, kdy pračka po nastavení programu si sama nastaví teplotu i otáčky odstřeďování. Teplotu i otáčky odstřeďování si můžeme měnit, pokud nevěříme té pračce, co nám nastavila. Ty Michale, já myslím, že už to stačí. No tak se na to koukneme. Co se to stalo? No Ježíš Maria, co to je? Vždyť jsem pustil EcoBubble na 20. A huby na 20, to máš na 90, ty. A ještě stále nechal červený trenky, ty. Tak to musím k veterináři. Takže tímto bych se s vámi chtěl dneska rozloučit.
Určitě jste se dozvědět něco nového o pračkách. Hlavně na konci bych vám chtěl připomenout, že pračky jsou určené pro všechno možné. Pro prádlo, ale opravdu bych tam ty domácí zvířata nestrkal. Mohlo by to dopadlo špatně. A jak to dopadlo toho veterináře, to vám třeba někdy příště řekneme. Takže ještě jednou díky moc a naschle. Tento pořad vám přinesl Elektromarket, člen sítě Euronics.